Mnoho lidí se na mě obrací s dotazem, jak si stojí realitní trh. Pokud jsme doposud jeli po pomyslné dálnici 200 km rychlosti za hodinu, tak nyní jsme zpomalili na maximální povolenou rychlost. Již léta vnímám realitní trh jako nezdravě přehrátý a nyní se pouze vrací do normálních kolejí. Schůzky se přesunuly i prohlídky se odkládají na jindy. To je jediná změna, která mě jako makléře postihla. Nyní mám víc času dodělat online programy a různé vychytávky, které vám pomohou k lepším informacím zajímavou formou. Je pravdou, že mnoho kupujících spekuluje, zdali mají pár měsíců počkat na výhodnější dobu. Může se objevit prodávající, který bude potřebovat cashflow a může na trh dát svoji nemovitost za trochu výhodnějších podmínek. Nicméně nemyslím si, že jich bude spoustu. Banky jsou ochotny odložit splátky hypoték, rovněž ministerstvo financí odloží pro podnikatele podání daňového přiznání. Kdo může pomáhá a to je za mě v tuhle dobu úplně dobře. Jedinou výjimkou jsou zatím krátkodobé pronájmy typu Airbnb, které teď bohužel ztrácí na výhodnosti. Hlavně ve velkoměstech a turisticky zajímavých lokalitách jsou prázdné termíny až do začátku léta. Možná budou i déle. Ty byty si tehdy pořizovali za méně výhodných podmínek, protože počítali se zajímavým ziskem z pronájmu, kterým tuhle částku měl vykompenzovat. Nicméně to se teď nekoná. Pokud tato situace s krátkodobými pronájmy potrvá delší dobu, může to vést ke dvěma věcem. První. Byty se dostanou na trh s dlouhodobými nájmy a samozřejmě čím víc bytů, tím nižší konkurenční cena. A za druhé 10 až 20% bytů půjde do prodeje, což řekněme zpříjemní už tak probranou nabídku bytů. Virus, nevirus, v Brně stále nemáme nový územní plán, stavební zákon stále nic neurychluje, takže bytů je pořád nedostatek. Uvedu vám takový příklad. Před pár týdny jsem prodával klasický byt 3+1 před rekonstrukcí v panelovém domě. Díky precizní marketingové strategii, videím a práci na sociálních sítích se mi podařilo sehnat 71 lidí na prohlídku. Zhruba polovina z nich přišla a ve finále jsme dostali asi 10 cenových návrhů. Kdybych ten prodej řešil teďka, tak jsme jenom na polovičních číslech. Uvidíme, co nám další dny přinesou, nicméně realitní apokalypsu bych neočekával. Tak se zatím mějte a brzy na viděnou.